Nebezpečná zastávka na výjezdu z Rožnova směrem na Frenštát už brzy zmizí. Nahradí ji tzv. Autobusový záliv s čekárnou, jaký je cestujícím už několik let k dispozici v opačném směru. Tady vystupuje zhruba kolem 100 až 120 školáků, středoškoláků, kteří navštěvují tady střední školu cestovního ruchu, no a samozřejmě i pro občany Horních Pasek, kteří tady dojíždějí a vystupují ze směru od Rožnova. Stavba začala budováním kanalizace, následovat budou přípojky elektřiny, samotný záliv a nakonec osvětlený přechod pro chodce se zpomalovacími pruhy. Dostávající komunikace může stavební firma zasahovat do konce měsíce dubna. Do té doby bezpodmínečně musí být všechny práce navazující na tuto komunikaci hotovy. Omezení provozu bude minimální, jenom v nezbytnou dobu, kdy budeme potřebovat navést třeba materiál tady na ty budoucí dlažděné plochy. Celkové vysoutěžené náklady na výstavbu zastávky činí 1 480 000 korun. Zhruba asi 350 000 půjde z rozpočtu města a těch 1 100 000 budeme mít z dotačního programu. Stavební práce jsou naplánovány na duben a květen. Nová zastávka a přechod pro chodce by měly začít sloužit už od 1. června.